Dobré ráno, já vás vítám u druhého vlogmasu. A je teda čtvrtek 22. a ještě poslední den školy, ale já do té školy nejdu, protože jsem vlastně přijela k taťkovi, jak jste mohli vidět ve vlogmasu prvním, což vyjde, ten vlogmas, co se moc omlouvám, ale on vyjde až dnes, protože se pokazal počítač, takže to nemůžu přestříhat tady v Orlové, takže musím až doma. Takže tak a vyjdou dneska dva vlogmasy, což by měl být tenhle a tamten 21. No a vlastně, co jsem vám ještě chtěla říct o té škole, že nejdu do školy, protože jsem přijela teda k tomu taťkovi a se ségrou jdeme dneska nakupovat ještě dárky, takže jdu do školy, ale stejně se ani pořádně neučíme, protože je čtvrtek a poslední den školy. A abych vám řekla teď, kolik je hodin, tak je 8.15, tak no prostě všichni jsou ve škole, já tady ještě ležím, ježiš, to je takové dobré, ale prostě dneska nejdu. Co dneska tak budu dělat, tak půjdeme. Teď budeme se sekrou uklízet skříň, akorát já bych ji uklízela už dávno, akorát prostě já tady ještě spím a takže tak no, ale segra už uklízí skříň, jak vidíte, že to nikde není, takže tak no. Takže tam uklízí skříň, abych jí měla jít pomoct, no, ale ne, co se mi. Takže tak a potom odpoledne nějak, no to nebude odpoledne, spíš tak kolem, to bude asi ráno, tak půjdeme do obchodu, protože tady v Orlové mají Pepko a tak, sice je to celkem dál, ale aspoň se projdem, nebo možná tam zajdeme autobusem, mají tu Pepko a takové ty obchody, třeba nevím, možná nevím. Schválně mi dolů napište do komentářů, jaký obchod je váš oblíbený. Teď to bude trošku takové trapnější, ale můj nejoblíbenější obchod je teda Pepko. Já nevím, mě tam přijdou strašně super věci, ani nejsou drahé a jsou hezké. A jako druhý kick nebo HM-ku. Potom jdeme asi někde na takový menší obídek. A pak jdeme asi na takový menší obídek na do čínské nápojivku. Pokud bude, tak si dám pekinskou. Já si tady s vámi chci nějak povídat, já se strašně nudím a... Chcete vidět kočku? Já vám ji ukážu. No, takže jsem teda teď už oblečena. A teď půjdeme teda ty dárky ještě dokupovat. A ještě teď půjdeme na polívku si zajdem. Takže tak, no. A teďko takhle mám outfit takový, jako outfit, mám mikinu a zase ty leginy, co jsem měla včera, protože jsem měla k taťkovi a nevzala jsem si tady nějaké věci nebo tak. Jo, tak my už půjdem, no. Takže my už jsme teda venku, tady vítr jako prase, teda už se gra. Takže pozdrav. Jo. A... Máš už hlad? Ok, jo. Jdu hlad. Já mám taky hlad. Už jen čekám. Co máš? Normálně. Nezačíš? To pálí hodně. Nebo pálí mi lahek.
Děti. Čo? Kam jdeme? Ano, do obchodu. A celkem se to teď třeba, takže se omlouvám. A jdeme do obchodu a jdeme nějaké dárky vybírat, jak jsem vám říkala. Jsem najezena hodně a jdeme se aj podívat na GoPro kameru. Takže tak, no. Tak jdeme. Takže lidi, teď jsme šli do Hypernovy ještě. Něco ještě dokoupit. A tak no, a ještě kde. No a nakonec jsme teda nekoupili nic na to cukroví, protože tady ta si ji nechce, že? Prostě se jí nechce. A já jsem si udělala trošičku větší radost. Prostě si měla chuť strašnou na čokoládu. A měla jsem chuť na tady tohle. Takže jsem si koupila Maxi čokoládu. Byla drahší, ale... Prostě mám to na týden, že mi to asi nevydrží. Jako mám takové tušení, že to mám do dvou dnů snězené, takže tak, ale jako já doufám, že ne. A vydrží mi to na týden. Tady ta už to taky těší, že? Tak jo, tak zase se uvidíme, no. No takže já jsem teď dorazila domů. A teď mi jede za chvilku autobus, takže jedu zase domů a pojede se mnou teda i ségra, protože se mi přemluvila, že jede se mnou, takže jede se mnou. A co jsem vám ještě tak chtěla říct, jo, že jedeme teda normálně ke mně domů a tam jdeme vlastně ještě do obchodu koupit jeden mamce dárek, což už mám jako vybraný a tak. A ještě, co jdeme dělat ještě? Jo, domů, mamka asi doma nebude, takže zabalíme asi dárky. A potom, nevím, potom se vám ozvu, to ještě si rozmyslím, co tak budu dělat. Jedeme autobusem. Velké kaču, mě jde vidět jenom čelo. Už jde. A co vlastně teďka čelo, co budeme dělat? No. Co teď budeme dělat? Dojedeme domů a budeme péct. Nebudeme péct? Musíme upestat kovy něco. Takže asi budeme péct, jak se slyšeli. Kačo, řekně to teďko úplně. Natočíš se mnou někdy video? Natočíš se mnou. Proč na všech se za mě stydí, slyšeli jste takovou hroznou segru? Ne, sroda. Ne, Kačo, ona mi dnesky koupila krásný dárek, jo, takže... Takže... No, Kačo, natočí se mnou někdo video? Proč ne? Kačo, natočí se mnou někdo video, takže natočí a možná i to vánoční už asi ne. No takže já jsem teď dorazila domů a tady se Kača mazlí už s Jessinkou. Tady. A já tady už jsem totálně mrtvá. A jsem nějaká unavená a teďko už se asi s váma rozloučit, protože tak zajímavého nic nebudu dělat, jen asi možná neříkám, půjdu za kámoškou. No pect nebudu. Ach jo, takže tak, no a za kámoškou asi půjdu, takže nic zajímavého. A ještě k tomu už to chci ukončit, protože bych teď musela jít stříhat dva vlogy, dneska vyjdou dva asi, doufám. Takže dneska bych prostě chtěla vlogy zastříhat. Takže to bude ještě trochu těžší, no, takže nechci nějak tenhle vlog ukazovat nějak pozdě, protože bych potom vlastně nestíhala se stříhat. Tak já už se s váma loučím a teda se ještě nejdu spát, tam je ještě celkem světlo a není hodně hodin a no, není vůbec hodně hodin, je teprve 4 hodiny, takže tak, ale už prostě nic zajímavého se dít nebude.
Takže dobrou noc, dá se tomu tak říct. Ahoj.